Město Plzeň chce děti vyslat do pracovních provozů, ale nebojte se, v žádném případě nejde o zneužívání dětské práce. Více nám o tom poví primátor města Martin Zrzavecký. Dobrý den. Dobrý den. Pane primátore, spustili jste projekt Prosit za 22 milionů korun. O co jde? Zjednodušeně řečeno, je to podpora technického a přírodovědného vzdělání. To znamená, zaměřujeme se různými formami na ty nejmenší děti ze základních škol a snažíme se jim ukázat, že pokud by si vybrali nějaký technický obor, je to cesta správným směrem a v budoucnosti, až dostudují, naleznou velmi profesionální a kvalitní práci. Použili jste na to peníze určené na inkluzi. Proč? A jde to vůbec? Lze to. Inkluze se často skloňuje v médiích, že je to začlenění, řekněme, dětí s handicapem do společnosti. Ale ona má i druhou stránku a to je to, že vybíráte ty talenty a s těmi pracujete na rozvoji jejich schopností. A to je tento případ. Projekt Prosit má tři části, pojďme si je postupně probrat. V té první jde o vybavení škol technickými pomůckami. Čím ještě? Je to v podstatě vybavení učeben nebo speciálních tříd právě tou technikou, která má za cíl přiblížit, jak různé obory v rámci technického přírodovědného vzdělávání jsou zajímavé. Takže ať už to je nějaké drobné stavebnice, elektronické stavebnice. My si pamatujeme jako děti třeba Lego, takže to jsou stavebnice, které mají za cíl zlepšovat zručnost našich žáků. Nebo to jsou různé mikroskopy, různá měřidla. Tak, abychom opravdu ty obory přiblížili a přilákali děti. V té druhé části chcete dovybavit také Centrum robotiky. O co se jedná? Jedná se o to, že my máme profesionální centrum, které je zaměřeno na mimoškolní aktivity. Jak název napovídá, zaměřujeme se především na robotiku. Město významně do tohoto centra investuje, ale tady se snažíme použít právě dotační peníze, aby jsme ještě zlepšili to zázemí a to vybavení. Já si myslím, že děti si zaslouží, aby pracovali s tou nejlepší technikou a to jim právě Centrum robotiky umožňuje. A konečně v té třetí části jde o na začátku zmíněné vyslání dětí do provozu městských firem. Do jakých a proč? No to je právě vazba na to, že oni se něco naučí na těch základních školách, v těch speciálních učebnách a pak je potřeba, aby si to také prohlédli, protože to procítění na místě samém jim třeba pomůže pro to rozhodování. My využíváme nejenom centra robotiky, které tady bylo zmíněno, ale samozřejmě městských firm, jako je Plzeňské městské dopravní podniky, Vodárna Plzeň, Teplárna Plzeň a Čistá Plzeň. To jsou naše organizace, takže děti mají možnost se seznámit, jak se v těchto firmách a za jakých podmínek pracuje. A tím ukazujeme, jestli je to ta správná cesta. Tím jim nabízíme budoucí zaměstnání. Takže je to v podstatě formou exkurze, že se podívají, jak ty firmy fungují. Přesně tak. A plánujete do budoucna Prosit nějak ještě více rozšířit? Rádi bychom. Jsme jedno z mála měst, které bylo v rámci této aktivity úspěšné a získalo dotační tituly. Pakliže se nám podaří prokázat, že jsme úspěšně tyto peníze vyčerpali, a já pevně doufám, že ano, tak samozřejmě budeme chtít žádat o další dotační tituly a stejně tak i z městského rozpočtu budeme přispívat na další rozvoj tohoto projektu. Pane primátore, dnes jsme probrali takové školní téma. Školní rok nám už ale končí, začínají prázdniny. Takže bych vám touto cestou ráda popřála krásnou dovolenou. Užijte si léto a budu se těšit příštím roce. Na viděnou. Tak já jsem rád, že začínají prázdniny. Chtěl bych i vám, divákům televize Plzeň popřát prožití léta, aby bylo co nejkrásnější, plné sluníčka, plné pohody a zábavy. A stejně tak se těším, že se uvidíme zase na dalším pořadu.